Takže čau lidi, já jsem Romy a máme takovou jakoby hru, challenge, odpovídající challenge, jo. A ten, kdo odpoví správně, nebo no správně, ten nemusí dělat nic. A ten, kdo odpoví špatně, musí dostane pěstí do ramena. No to, a ty otázky se budeme vymýšlet, jo. Tak já začínám. Takže, když jsem se narodil. Nevím. Je, to je jedna. Ale měsíc a den? 11.6. Ne. Ne. Bo, jo. To je já dobře. Já. To ní dál. 11.6.2001. Ale. Ne, to. 11.6.2001. A když jsme tak. Jaký bych chtěl jméno pro kluka? Říkáš. Nedám. Jo. Ne. Dománek. Ne. Tomáš. Ne. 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 Hovno. Ne. A je český? No, skoro anglický. No. Honda. Ne. Kuba. Ne. Ale. Dej. No, to ty nevykáš. Ne. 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 No, ty. Čákočka, to je malinko. To zákočka. Co? To je holka. Jaká? Nevím. Jo, taky nevím. Tak ale to neplatí. Jo. Tak když nevíš její jméno. Tam byla. Počkej, Lucka. Ne, Lucka, ne. Tomášek. Ne. Jak se jmenuje? Já to nevím. Lukáš. Chápete to, on neví svý holky jméno. Je to taky. Karolína! Vím. No, a já to. Tak. Ale hošičku malá. Co? Vole. Tak jakou otázku bych ti mohl dát? Tak třeba... Kde je moje nejlepší kamarádka? Tak. To vím. Ne. Kdo? A holka? Holka. Holka. Tereza. Ne? Ne. To ne.
Jak se jmenuje? Díky. Tak se neví. Já jsem to říkal 8 milionkrát. Kecáš. Učí? Ne? Tady bydlí? Tady. Tady ústí. Tady, městě. Nezapadá to do Ústí, zapadá to do Velkáče. No, to máš. Ne, je holka, jo? Jak se jmenuje, já to vím. Nevím. Já vím, a já nevím jméno. Já nevím, jak to nedáš. Cože? Já vím, můžeš. Tak, a teď No. Jaký? Můj kámoš, ok. Můj kámoš. Jestli. Už mi ochlutil. A děláme půsou. Už jsem mi říkal, ty vole. No. Dominik. Ne? Měli jste tam nějakýho Dominika. Co? Měli jste tam nějakýho Dominika. Jo. No. A to mám on. Martin. Ne. Lukáš. Ne. Kokos. Ne. Promiň, jsem Lukáš. Protože mravenec. Ne. To je velká láma, jo? Ne. Počkej, přemýšlím. Michal. Ne. Martin, to už jsi se ptal. Ne. Jak to děláš? Nic. Karel? Nevím. Jo. To ne. A jo, ty vole. Ne. No, nekecáš. No? Kde je můj nejoblíbenější kámoš? Jo. Ne. Jo. Ne. Vy spolu chodíte. Nechodíme spolu. Já nejsem na kluky, ale na holky. No. Co ne? No, jak se jmenuje, no. No. Jsi ukázal? No, já jsem ti ukazoval, no. No já nevím jméno, ty to nevíš. Já jsem ti ho říkal. Ne. Jo. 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 Nemálo. Ne. Erik je na druhém místě. Jo? Mhm. Já nechci to mít. Jsi hlavně. Ty jsi bratranec, vole. No. Ne. To máš, ne? Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Tomáš je nesnáším. To je to. Ne. To? Jak se jmenuje? Lobáto. Ne. Jak se jmenuje? Zaznělo to tady, když se ptal, kdo je tvůj nejlepší kámoš. Říkal jsem to tady. Jo. Jo. To ne. Ne. Jo. Ne. Já Ne. jsem jim říkal milion. Tomáš, Dalek, Ne. Izek, Ne. já ne. Ale chodil ven. Ne, ty nechodíš ven. No, Jo, a když tak ta nejlepší kámoška byla Mia. Mia. No, to je. Jo. Je pěkná. No, kouká. Možná. Co? Jo. Krásně. Čau.